je potřeba u toho řvát, protože prostě ten protivník uslyší tvůj hlas a uteče jenom, když tě uslyší, jak jako budeš řvát, že to k tomu patří, prostě to je jako bojový umění a jenom a nemůžu být takový tichý bojovník, mu říkám. A on úplně, no to asi ne. A jenom, tak jsem se tam naučila řvát. Když jsem začala střílet, tak jsem si říkala, já nemám strach z té zbraně, nebo že držím zbraň. Já mám strach z toho, jako z toho zvuku. Protože jsem velice citlivá na zvuky. Třeba tanec může být jako velice intimní, ale vyživující pro obě dvě strany. Myslím si, že navzájem se můžeme do té přítomnosti stahovat, protože samozřejmě jako utíkáme od té přítomnosti jinam, že jo. My jsme si opravdu vybírali, koho podporujeme a radši jedeme méně a kvalitněji. A když už teda nemáme tu příležitost jíst kvalitněji, tak ať jíst aspoň pomaleji a jídlo sdílet. A v okamžiku, kdy se nám do 25 let vyvíjí mozek, tak a my už dávno interagujeme s těma technologiemi, no tak je to potom náročný být bez nich, nebo umět interagovat třeba s člověkem. Otužovat se jako žena znamená trošku něco jiného, než jako otužovat se jako muž. Že otužování rozhodně není pro každého, v každé fázi jeho života. Že si můžeš opravdu hodně ublížit přes otužování. Není to o tom nechybovat, ale a není to ani chyba, že třeba někdy hoříme rychle. Jenom je důležité, zda hoříme rychle v nějakém časovém úseku. Ahoj, Viktorie. Ahoj, Jakube. Teď je to poprvé, co jsem ti řekl Viktorie. Je to tak? Jak to zní? Čekal jsem, že to bude zvláštní, hodně zvláštní. A je to jenom trošku zvláštní. Tak to je fajn. Jaký je to pocit změnit si jméno? Tak záleží, jak na něm moc lpíš. Já na svém jméně úplně nelpím, ale současně vím, že nese nějakou vibraci, takže to, jak ti kdo říká, tak jako to nějak zní. A Viktoria je za mě krásné jméno, které jsem chtěla vždycky, už od malička jsem se tak chtěla jmenovat. A minulý rok umřel můj děda, který se jmenoval Viktor. Takže to byla jakoby jedna ta část toho příběhu, proč jsem si změnila jméno. Ale jo, je to jako zajímavé, no. Já jsem odjížděla do Kolumbie a tam jsem se představila, byla jsem tam s kmenem Kogi a Arhuacos a oni mi říkali Viktoria už od začátku a já jsem jim říkala, ne, že jsem jako Veronika. A oni, jo, Viktoria. A já, tak mi asi nerozumí. A tak jsem to neřešila a pak jsem měla za jednou šamankou do Rakouska, která mě zná už roky. A říká mi, Victoria, can you bring me a cup of tea? A já, jak jsi mi to řekla? Ona, Victoria, is that not your new name? A já jenom, ty moc dobře víš, jak se jmenuju. A ona, no, tak už je na čase změnit jméno. No a vzhledem k tomu, že jsem se rozváděla, tak vlastně jsem si měnila i příjmení, že jsem nechtěla nést vlastně příjmení, který jsme s mým bývalým partnerem jako řekli, že ponesem. Tak jsem si říkala, OK, tak se změním prostě už rovnou celý a tak nějak to jako se to stalo. A vlastně moc jsem nad tím nepřemýšlela, nad mým příjmením. Říkala jsem si, že moje přezdívka byla vždycky Dýr, moje původní jméno je Jelínková, takže vlastně to je v tom kořeni, je jelen, takže to dávalo naprosto smysl a změnila jsem si tím pádem křestní i příjmení. A cítím se v tom dobře. Trvalo mi třeba půl roku, než jsem si na to jako zvykla, hlavně to křestní jméno. Ale jsou lidi, co mi pořád říkají Veronika nebo Veru, a někdo mi říká Vicky, někdo mi říká Viktorie, někdo mi říká Viktory, takže jsem s tím jako v pohodě. Ale jo, určitě to je jako zajímavý, si změnit jméno. A ta šamanka mi dokonce řekla, že si změnila jméno 4krát v životě, ať na tom méně moc nelpím. Tak jsem si říkala, OK. No. Ale jaký je to pro tebe? Když mě vlastně znáš jako Veroniku, ještě mě znáš jako Jelínkovou, no. Takže tady teďko před tebou vlastně sedí úplně, vypadám i úplně jinak. Jaký to je pro tebe? No, když jsem si to poprvé představoval, že tě oslovím, tak jako přišel takový smích, tyjo, to je tak divný, to je zvláštní. Pak jsem si to představil znovu, pak to jako šlo dolů ta emoce a teďka jenom nezvyk, trošku jako takový zvláštní pocit, ale nic velkýho. A hlavně, jako, když už jsem tady chviličku s tebou a vnímám tě, tak jako vidím, že pořád to seš ty. Pořád jako ta žena, kterou nějak znám. A že to jméno už jako přestává hrát nějakou větší roli.
No, je to jenom jméno. Ještě zajímavé to téma jako lpění na jméně, na nějaké identitě a tak. A já jsem se chystám se, taky někdy do hola úplně, abych viděl, jaký to je. A já jsem sám zvědavý, jaký to bude pocit. To jo, no. Vlastně nejdřív si chce nechat na rozdlouhy vlasy, dát je někomu jako paruku a pak to zhodit. To jsem udělala taky vlastně. No. Já jsem měla hodně dlouhý vlasy, pak jsem si dala extensions, takže jsem měla jako úplně extrémně kudrnatý dlouhý vlasy, to jsem měla asi na měsíc na festivaly. A pak jsem se ostříhala. A vlastně ty doby to bomba. A taky jsem tam měla takový, jako já se nechci zbavit těch vlasů, protože to bylo prostě moje bohatství, jsem měla jako dlouhý vlasy. A vlastně říkám, no tak na nich příliš lpím, tak se je ostříhám. Tak jsem se ostříhala a pak barva. Ne, já se jako, mám prostě přirozeně hnědý vlasy, budu mít hnědý vlasy, jako prostě půjdu tou hnědou. Pak, no a třeba ne, tak třeba se můžu nabarvit na fialovou, jaký by to bylo. A vlastně, jako já jsem teďko v takovým prozkoumávání sebe sama vlastně, jak mi v čem je, vlastně, že to jako pozoruju, jo. Já myslím, že to mě pak bude zajímat, jak se v tom budeš mít, když se vlastně úplně oholíš, že vlastně nebudeš mít vůbec žádný vlasy, jaký to vlastně pro tebe bude. Tam myslím, že asi nepůjdu, ale... No. Vnímáš, že to je součást tvý identity? Vlasy nebo vzhled, jak to jako vnímáš vlastně? Ale jo, myslím, že jo. Třeba jako když se oholím, tak si říkám, kdo to je? No jasně, no, tak u mužů ty fousy dělají hodně. Jako u žen třeba ty vlasy. Ale dělám to teda pravidelně, tak třeba 2krát za rok, abych se tak podíval, jak vypadám bez vousů. Omládneš? Hodně, no. Ale ty vlasy budou teda hodně velká výzva, no. To jo. No tak. To ti dám pak vědět. Dobře, budu ráda, určitě. Já jsem si sem vzal tvou první knížku, Hoř pomalu. To je úplně první vydání, pak vyšlo ještě jedno v takové bílé barvě, myslím. Hoříš pomalu? Řekla bych, že čím dál tím víc hořím pomalu. V takových cyklech, řekla bych. Že jsou to taky cykly, jo? Že vnímám, že v životě máme takové jako mise, třeba měsíční mise, 2měsíční, 3měsíční, protože se stane život, ať už rodinný záležitosti, nebo zdravotní, nebo prostě společenský. Takže jako nemůžu říct, že hořím pomalu pořád. Je to nějaké jako mistrovství, který se vlastně učím celý život a myslím si, že mám ještě dlouhou cestu před sebou. Ale rozhodně se ke svý knize vracím. Na to, že jsem ji publikovala v roce 2017, tak si stojím za vším, co tam je a sama se k ní někde vracím a říkám si, jo, tohle jsem psala pro sebe. A je to úžasný, protože není to o tom nechybovat, a není to ani chyba, že třeba někde hoříme rychle. Jenom je důležitý, zda hoříme rychle v nějakém časovém úseku, právě na té misi, kdy je potřeba víc zabrat, anebo pořád dokola. Vlastně bez nějaké regenerace, bez nějaké pauzy. Takže pro mě je to slovo a ta kniha vlastně přináší takový, jako tu příležitost pro to mistrovství, to neustále prozkoumávat, co to znamená hořet pomalu a neustále jako se zpomalovat dech, zpomalovat chůzi, zpomalovat to, jak jím. A vlastně jako jít neustále do nějaký hloubky, ale ne protože musím, ale protože ta příležitost tady je. A když ta příležitost tady není, protože musím jít rychle, tak jdu rychle. Tak nepůjdu jako zbytečně pomalu. Takže to asi o té filozofii. No. A řekla bych, abych odpověděla na tvou otázku, tak hořím rychle v cyklech, stejně jako hořím pomalu v cyklech. A nacházím se v tom nějakou rovnováhu. No, mám to dost podobně. A to třeba, já si s tím hraju, když třeba jdu na autobus nebo tak, a když vím, že ho nepotřebuju stihnout, že můžu jít později,
tak si ho třeba nechám ujet s tím, že prostě jdu úplně v klidu, vychutnávám si tu chůzi, ale pak vím, že já mám tu možnost si sprintovat přes půlku města, abych to stihl. No jasně, to je ono, no. A zároveň pak i víš, že třeba se stanou nějaké události v životě, že potřebuješ zabrat, tak prostě zabereš, ale pak je důležité se sebou odpočinout. A nejet dál a dál. A to si myslím, že jako společnost pořád nechápem. Že jako nemůžeme furt jet na výkon. Ono nás to jako ta příroda nás vždycky zastaví. No, vlastně teďka dělám rukama a moje dovolená vypadala tak, že jsem šel trek v Alpách a fakt jsem to hodně pocítil, no, že místo odpočinku jsem si dal ještě prostě mnohem větší zátěž. A když to bylo v přírodě, tam jako dobrý, ale pak mě to ještě doběhlo. Protože to fyzický a vlastně si šel z fyzické námahy do další fyzické námahy. Takže možná tvoje mysl si ulevila, odpočinula, ale tvoje tělo ne, viď? To je prostě umění regenerace. Neustále, jako si myslím, že to je princip, který potřebujeme ve společnosti pochopit a aplikovat a integrovat do všeho, co děláme. Regenerace. Jedním z velkých témat této knížky bylo otužování, chlad. Co jsi se naučila o otužování od té doby, co jsi vydala tu knížku? Spoustu věcí, že otužovat se jako žena znamená trošku něco jiného, než jako otužovat se jako muž. Že otužování rozhodně není pro každého v každé fázi jeho života. Že si můžeš opravdu hodně ublížit přes otužování. A současně taky, že to je jako úžasný učitel a že to má smysl se otužovat. Ale chytře. Chytře a v souladu se svým tělem a vůbec se svými cykly. Nejenom jako žena, ale i jako člověk, jako prostě životními cykly. Neznamená to, že musíme každý den prostě ráno vstát a dát si tady studenou sprchu po zbytek našeho života. Jako asi můžem, ale není to potřeba a někdy to třeba ani není jako dobře pro nás, pro naše zdraví. Že? Může nám to fakt hodně ublížit a já jsem se otužováním hodně ublížila. Takže... Chci sdílet? Jo, tak určitě. Já jsem, tak to víš, tak ty jsi, kolikrát jsi byl se mnou na expedici? Na víkendu mnohokrát. Na víkendu mnohokrát. Ale na expedici ani jednou. Aha. Když byl ten první víkend, tak jsme šli s Kubou společně na tu Sněžku. Jo, jasně. Ale pak už ne, no. Jo. No tak já jich mám zase asi 25 tady těch jako expedic a prostě, že společně s Liborem a Tušem jsme je jako vedli potom už později. A myslím si, že on jako teďko pokračuje ještě dál a tam byl jeden okamžik, kdy já jsem měla menstruaci na tu expedici. A místo toho, abych řekla, hele Libore, tak jasně, že by to zvládnul sám, že jo? Ale já z moje ego prostě to úplně jako nechtěl pustit, že jo? Abych byla jako nějaký backup oblečený vzadu a kontrolovala prostě motoriku rukou. Takže jsem prostě do toho šla, takže v menstruaci. Teď vůbec nechápu, jak jsem to fyziologicky vůbec mohla přežít, protože termoregulace funguje úplně jiným způsobem. Jako normálně ti fakt jako mnohem větší zima. Tvůj imunitní systém funguje na svý nejnižší úrovni. Tvůj mozek funguje úplně jiným způsobem, jo? Jako když máte žena menstruaci. Jsi prostě úplně v jiném módu. Měl bys být spíš jako v teple, jo? A tak dále. No a já jsem prostě vedla tu expedici. Spolu s tím Liborem. Aťko jsme šli a bylo to fakt jako hodně náročný. A já pak jsem onemocněla. Jako zvládli jsme to všechno v pohodě, jenom jediný, kdo onemocněl, jsem potom byla já a půl roku jsem se z toho dostávala. Vlastně můj nervový systém se úplně přepálil a bylo to pro mě jako ohromná rána, kdy jsem se fakt jako probrala, že takhle teda ne a že se budu otužovat jako žena. Takže jsem to samozřejmě potřebovala, abych pochopila jako fyzicky opravdu, co to jako znamená, že si můžeš ublížit. No a začala jsem to prozkoumávat vlastně, jak lépe se otužovat. No, a teďko aktuálně tak se otužuju velice intuitivně, jako nemám tam žádný nějaký jako extra systém a radši v přírodě. Takže teďko je třeba podzim, tak mám ráda jít prostě do jezera nebo jít se jako otužit. To mně přijde jako skvělý. Ale už se nedávám jako vany plný ledu doma, což jsem dřív taky dělala. Bylo to fajn, jako, hele, bylo to super období, jo. Mě to jako bavilo a
Myslím si, že ta parta, že jo, byla skvělá, co se i jako vytvořila ta komunita okolo, že to bylo jako dobrý, ale tak my jsme se ještě, že jo, otužovali, než to bylo jako extra cool. Pak když to začalo být hodně cool, tak já už jsem od toho byla taková jako, už jsem se od toho vzdalovala, no. Já jsem si taky prošel celkem vývojem od té doby, co jsme se poprvé viděli. Jo. Jednou dobu to bylo fakt hodně na sílu, tě musím fakt každý den studenou sprchu. A většinou dobrý, ale pak byly sem tam dny, kdy jsem cítil, že to není úplně ono a stejně jsem do toho šel. A to tělo to zvládlo, protože byl jsem mladý, spoustu sil, ale pak ono se to začalo střádat a když jsem přešel tu hranu jako víckrát, tak zase jako nějaká nemoc, už mě to odstřihlo na delší dobu. A pak fakt přišla ta chvíle, že jsem začal poslouchat to tělo a když jste řeklo, ne, prostě nechoď tam, to jsem fakt nešel. Ale to trvalo. No, tak někdy tu zkušenost prostě potřebujeme, no. No a teďko se otužuješ? Teďka právě mám takovou další fázi, že pracujeme venku, takže přes léto prostě teplá voda, to nemá smysl, ale jinak vůbec. Ani studený sprchy. Zkusil jsem to asi týden od té doby, co jsem pracoval takhle venku a úplně takový obrovský odpor jsem měl, prostě ne, tam prostě nelez. Že na jednu stranu mi to hodně chybí, že fakt to byla nádhera, prostě rozpustit se v té studené vodě, prostě totální klid, ale vím, že bych to nedal. Třeba teďka jsme byli 2 dny v Jeseníkách, stavěli jsme a kolem 0 bylo a to už se ti prostě nechce nic studeného. No a co sauna? Sauna je skvělá, no. Tak tam pak se taky můžeš otužovat, ne jako v mezikoli, jakože vlastně pořád to můžeš mít v nějaký formě, která je jako příjemnější, no. Je pravda, že jak jsem takhle začal pracovat venku, omezil jsem otužování, tak jsem začal chodit pravidelně do sauny, no. Nebylo to teda kvůli tomu otužování nebo kvůli tomu chladu, ale vlastně jsem cítil, že potřebuji do sebe dostat hodně tepla a fakt hodně dobrý. Jo, to jsem odbočil k sobě. Teďka by mě hodně zajímalo, v čem je specifické otužování pro ženy. Na co by si měly dát vlastně ženy asi nejvíc pozor? Hele, úplně jednoduše, tak nejdřív začnu principem. Jo. Princip je takový, že žena když vnímá svoje tělo, tak ona ví, kdy do té vody má lézt a kdy ne. Ale je tam tenký led mezi tím, jestli ta žena má strach, anebo jestli teda říká, že jí to tělo říká. No, tak to je jako drtivá většina žen tohle nemá vůbec jako zpracovaný a neví vlastně, jak tohle rozeznat. Takže já bych šla jako postupně a vlastně rozhodně bych nešla jako na ten výkon, že prostě řveš jak ty chlapy, to je super, jako pro ně to dobrý, ale pro ženy, ona potřebuje, jako většina žen potřebuje jít jako v klidu, v tichu, prostě pomalu. A jenom se tak jako uvolně do toho nepohodlí. A já bych si dávala pozor na to, v jaké fázi jsem cyklu. To znamená, když jsem v reproduktivním věku, mám menstruační cyklus, tak prostě v okamžiku, kdy mám menstruaci, nebo jsem před menstruací, třeba týden v luteální fázi, tak tam bych jako spíš zahřívala to tělo. Jako rozhodně bych ho neotužovala. A potom po menstruaci, když už to ta žena cítí, tak přichází do folikulární fáze, pak přichází ovulace, tak proč ne? Tak jako to je paráda, je to jako hodně, je to blahodárný. Pokud ale žena má nějakou autoimunitu nebo má nějaké jako vážnější onemocnění, kde se jí může hodně vyplavovat kortizol, je hodně ve stresu, tak možná má unavený nadledvinky, tak tam už taky může být problém potom, jo, jako vůbec se jít otužovat. Když se žena prochází perimenopauzou nebo menopauzou, naopak to může být velice blahodárný, protože to může pomoct vůbec lépe projít skrz ty hormonální změny, výkyvy, vůbec návaly nějakého horka, návaly horka, tak to otužování může být fakt fantastický. No, já bych začala fakt postupně, no. Jakože otužování končetin a vůbec odolňování toho nervového systému. Pak na sebe třeba cákat vodu, dát si třeba doma jen tak jako občas vodu, nebo jít ven, jenom na chvilku, pak zase vylízt. Jo, ale jako není potřeba jít na výkon. Hlavně ne na výkon, jako zbytečný. Jako, tak samozřejmě to taky nějaká zkušenost, ale myslím si, že už ji tady prošlo víc lidí, že jako fakt není potřeba. No. Takže asi takhle na tohle. Ale jako fakt myslím si, že otužování a obecně práce s chladem pro ženy může být velice blahodárná.
A jako dost žen k tomu má odpor, nebo prostě nechce, jo, protože my obecně máme jinou termoregulaci, takže nám je větší zima, než třeba vám. Jo? Jako když jsme v pokoji, tak na to už jsou dneska taky jako fenomenální studie, kdy prostě věci si řekli vůbec jako, tyjo, tak jak to tam je, jako proč ty ženy furt točí tím radiátorem, že jo. No a pak prostě jsme zjistili, že máme jinou termoregulaci. Takže my, i když jdeme do sauny, tak vnímáme to horko, prostě je to pro nás intenzivnější, než třeba pro vás. Jo. Takže máme tu termoregulaci trošičku jinou, ta fyziologie funguje trošičku jinak. No a tím pádem jako není pro nás vůbec výhodný jít jako na výkon, ale spíš to vnímat jako zodolnění, protože zodolňovat si svůj nervový systém a trošku jako mu dát tu míru toho nekomfortu ve formě toho hormetického stresu, což je pozitivní stres, je jako dobrý nápad. Jako když cvičíš, že jo? Nebo když do té sauny, to je taky hormetický stres, je to super. Ale jak kdybys byl v té sauně ne 10 nebo 15 minut, ale byl bys tam třeba 2 hodiny v kuse, tak už by to nebyl pozitivní stres. To už by tě mohlo ublížit. Já jsem to jednou strašně přehnal. Jsem byl 5krát nebo 6krát, 6 kol jsem si dal. A to poslední, to byl ještě nějaký ceremoniál. A já jsem prostě ještě vepředu a Brec tam prostě nalil všechnu vodu. Říkal, do prdele. A to bylo poprvé, co jsem odešel dřív z ceremoniálu. A já jsem pak nemohl půl roku do sauny. Jenom jsem si představil, jak do mě to vedro. Říkal, ne, nechci. No, to je prostě, sami jako si vlastně navnímáváme, kde jsou ty naše hranice skrz zkušenosti, no. Alebo skrz to, že třeba jako ta zkušenost nemusí přijít a jenom vnímáme ten signál a poslechneme ho. Ale to už ne každý má. Ale vnímám, že třeba ta generace Z tak je jako víc citlivá a vnímavá. Jestli to poslouchá, to nevím, ale jako vnímám, že jsou hodně jako... No, tak doufejme. Tak, vrátíme se k tvé knížce. Jsem si tady připravil několik záložek. Jo, téma informační feťáctví. Ty jsi to psal v roce 2017. Já myslím, že už v té době jako těch informací bylo strašně moc. A teď o kolik? 8 let později mi přijde, že už je to úplně jako šílený. Je to šílený, jo. Jak se v tom orientuješ, tak abys jako dokázala ty informace nastřádat nebo nasát, že něco je potřeba, ale aby tě to nepřehltilo? Myslím si, že to je jako velké téma dneska, vůbec ty informace. Vidíme vlastně, že i ta digitální éra extrémně ovlivňuje náš endokrinní systém, naše hormony. Protože vlastně drtivou většina případů, když jsme v interakci s technologií jménem počítač, hledáme nějaké informace nebo prostě nějakým způsobem interagujeme tímhletím způsobem, konzumujeme ty informace, tak se nám jako můžou vypálit různé dopaminové dráhy. A jako už jenom tohle je jako závažný, protože to způsobí nějakou nerovnováhu v našem systému a vzniká hormonální nerovnováha jak u mužů, tak u žen. Jo, a vlastně to jako vidíme, pak se zvyšuje samozřejmě statistika mentálních onemocnění a tak dále. No. A ono jako navigovat se v tom, si myslím, že je jako velká výzva pro nás, pro všechny, protože člověk jako když je nám 5 let, nebo 10, nebo 15, do 25 let se nám nějak vyvíjí mozek. A v okamžiku, kdy se nám do 25 let vyvíjí mozek, tak a my už dávno interagujeme s těma technologiemi, no tak je to potom náročný být bez nich, nebo umět interagovat třeba s člověkem. A to je to, co i vnímám na té generaci Z, kterou vnímám, že jsou jako fakt jako citliví, vnímaví, velice geniální, tak ale neumí tolik interagovat, neumí se tolik bavit. Bavit doslova, jako mít radost ze života a bavit se takhle, jak se bavíme třeba spolu my teď, tady v tomto světě offline, což už jako je to, že musíme používat offline svět, je jako dost crazy. A abych odpověděla na tvoji otázku, tak hele, když
jako téma umělá inteligence je už moje téma několik let, jo. To, že prostě teďko jasně s ChatGPT je vůbec to, jaký boom to jako mělo a má, tak já jsem se taky na tom sjela třeba jako měsíc, než mi jako došlo, že nechci blbnout. A takže jsem začala vlastně trávit čím dál tím více času v přírodě a bez počítače. A začala jsem si designovat svůj život tak, abych nemusela sedět za tím počítačem tolik. Jak se orientuju v informacích? Hleď, jako nemám distractions. To znamená, já si prostě vyberu jenom to, co mě zajímá. A jako já osobně čtu hodně vědeckou literaturu. Jo. Baví mě věda. Baví mě biologie, fyziologie, baví mě studium života, takže jako jdu tady do tohohle, takže jdu do studií nebo do nějakých jako odborných článků. A tím pádem je pro mě jako jednodušší vlastně se nestratit v té dopaminové hře, jo, která jako samozřejmě venku je. Ne, že se někde nechytnu, někdy se chytnu, jako jo, hlavně na kočky. Prostě. Samozřejmě to prostě tak jako někdy je, jo, ale to je v pohodě, tak jsme lidi. Ale taky jako vnímám, že když jsem celý víkend bez telefonu, už mě tak dobře. Nebo teďko jsem zmizela ze sítí na nějakou dobu. Mě bylo tak dobře. A není to o tom, že mi je špatně, když jsem na sítích, ale už tam máš někde na pozadí, že ještě když to máš jako k práci, což já mám, tak že bys měla bych odpovědět, měla bych toto, měla bych. Takže to měla bych, ten program tam někde na pozadí je, no a to mě samozřejmě ovlivňuje. A nejhorší je, když jsem unavená. Jako když fakt jsem unavená a neregeneruju, jsem zrychlená, no tak pak se zrychlím ještě víc a prokrastinuju a prostě tady koťátkama. Teďko to jako samozřejmě jako jdu do extrému, jo. Někdy to jsou psy, ale prostě jako fakt je to jenom, když jsem unavená, nebo především, když jsem unavená, a nebo v rámci mé cykličnosti, když mám před tou menstruací, protože ten imunitní systém je na nejnižší, nebo hormony jsou na nejnižší koncentraci, takže jo, jako máš vlastně luteální fáze, máš folikulární fázi, ovulaci, a pak jdeš do luteální fáze, menstruuješ. To je vlastně celý ten cyklus. A žena před tou menstruací, tak vlastně než jdou hormony na tu nejnižší koncentraci a žena začne menstruovat, tak prostě tam je takový bod, kdy fakt je jako hodně unavená. A teď, jak je unavená, tak prostě samozřejmě, jako když neumíš s tím nějak pracovat, nebo si to dobře nenadizajnuješ, anebo se stane život, no tak pokud se nenajíš, tak fakt blbej nápad, protože chceš někoho zabít. Jako, protože ty hormony, jako vem si, že ta hormonální kaskáda je jako ohromná. Jo? Takže ty vlastně potřebuješ těm hormonům dát najíst. A když jim nedáš najíst, tak prostě fakt jako budeš nepříjemná. Prostě to je fakt jako náročný. Takže v této fázi, já když to dobře se neopočuju, tak pak prostě sklouznu k tomu, že konzumuji strašně moc informací. A že se v tom začnu jako ztrácet. A to způsobuje další nerovnováhu. Není mi z toho dobře. Jo, můžeme pokračovat. A teď si vem, já v tomhle budu třeba 3 dny, ale někdo je v tom třeba 3 roky. Jako, jaký výsledek to asi bude mít? Proč asi potom zvyšuje se počet sebevražd, zvyšuje se počet lidí, co mají mentální nějaké jako problémy, jo, a tak dále. Ono to všechno souvisí s těma technologiemi a s informacemi. Ono nejde o to jenom furt konzumovat informace, ale jako integrovat je, vlastně přemýšlet nad tím, OK, tak jako dnes máme všechny informace světa, ale jako všeho moc škodí. Prostě my potřebujeme se začít umět jako vybírat. No ale jak si člověk vybírá, že jo? Vybíráš se možná i podle toho, jako kdo ti ladí, komu důvěřuješ, jakým institucím, jestli tam jsou, já třeba ty vědecký. A vlastně jako nějak si sám, že člověk potřebuje udělat tu mapu, co ho zajímá. No, ale myslím si, že jako přála bych si, aby to, co se teď děje v rámci nějakého informačního feťáctví a vůbec
té digitální doby, tak aby byla příležitost pro nás, pro lidi, se zase víc propojovat, budovat ty komunity a jako mít obyčejný vztahy, prostě normálně se bavit, stolovat spolu, znát své sousedy. A myslím si, že tohle je ta příležitost pro nás. To není jako problém, je to příležitost k tomu něco změnit. A já jako se tomu trošku směju, protože třeba moje babičky, že jo, jako tohle pro ně bylo normální. Ale pro nás už není, tak to je. A není to špatně. Prostě ta doba se zrychlila a my se teď vracíme zpátky k tomu, co vlastně bylo s novým kabátem a s tím, že to můžeme zase trošku jako posunout dál. Ať už skrz technologie, inovace nebo vůbec to, co naše generace a doba přináší. Takže jako, ano, je to téma, informace, ale tenhle ten hmotný, obyčejný život nám může pomoct k tomu nebýt těmi feťáky tady v té hlavě a být závislý na těch technologiích. No. Já jsem byl nedávno na hlasovém workshopu a tam... U koho jsi byl? Paní Vostárková, znáš? Neznám. Třeba Aneta Lengerová k ní chodila. Aha. Je fakt dobrá, je v Praze. Super. A hodně mě zaujímala věta, myšlenka, aby jsme si počkali na sebe. Počkat si na to tělo. Že ty myšlenky jsou rychlejší, ty jedou. A když mi chcem třeba mluvit tak rychle, jak jdou ty myšlenky, tak to tělo se nepřizpůsobí. Nemá šanci jít v tom tempu. Jo. Takže myšlenky jedou, ale tělo nestíhá. A my, když jsme tak jenom trošičku zpomalili, tak ty hlasy zněly úplně jinak. To je super. Na tom hlasu to člověk pozná hodně, no. Jo, hele, už jenom si vlastně zpřítomnit, jak jako člověk dýchá. Jo, nebo jak rychle právě mluví. Vidíš, že třeba miluji pozorovat lidi a jsou různý archetypy. A teďko jsem byla v jedné restauraci a tam byl chlapík a ten byl tak zrychlený, že já jsem mu vůbec nerozuměla, co říká. A normálně mluvil česky. A já jsem se ho ptala, já vám nerozumím, můžete zpomalit, já fakt nevím, co říkáte. A on se snažil zpomalit a docházelo mu, že vlastně nedokáže mluvit pomalu. Ale normálně to nedokázal. Jak už těch asociací tam bylo tolik, jako mozek a mluva. No, myslím si, že má chlapec nad čím meditovat, ale překvapilo mě to vlastně, že mu to opravdu nešlo, že i když se to pak uvědomil, tak vlastně vůbec mu nešlo artikulovat tak, abych mu rozuměla v takovém tempu, aby to vůbec bylo možné. Takže rozhodně a souvisí to s dechem, souvisí to se vším. A zároveň zase mě hodně provází jedna věc pomalost, že hoř pomalu, která ale souvisí s regenerací. Regenerace, jako regenerovat sebe, svoje těla, svoje vztahy, regenerovat půdu a vůbec celkově jako zajímat se o to, jak můžeme se regenerovat. Ty jsi to tady několikrát zmínil na začátku tohohle rozhovoru, kdy jsi vlastně říkal, že pracuješ rukama a že vlastně ti to úplně nevede do toho utužování, protože to už by nebyla regenerace. Ale kdyby jsi byl v kanclu a celý den seděl a vůbec jako neměl takový život, jaký máš, tak by třeba utužování... chuť tam jít, no. No, tak bys měl chuť a bylo by to pro tebe regenerativní. Takže tam strašně záleží na tom tanci a na tom, jak chápeme ty principy. Jako nevidět to jako recept, tak teď bychom se všichni měli utužovat. Ale jako, hele, jako život miluje rovnováhu, takže i jako skvělý, že máme dneska AI, že máme tady jako příležitost jako přijít s ohromnýma inovacema. To je paráda. No ale jako být pořád v tom souladu, protože můžu být prostě ten člověk, který tady bude, jako sice tady přijde na něco a zachrání jednou svět, ale sám umře, protože vyhoří, protože bude furt koukat a blikat, jako koukat se do obrazovky a toho úplně vypálí. Každý ví, že když stráví před obrazovkou 8 hodin v kuse, takže se nějak cítí a je jedno, co dělá. A potom je 8 hodin v lese nebo v přírodě a třeba je bez technologií a jak se cítí. To jako je jednoduchý experiment.
a má stejné výsledky u všech. Takže jako tady si můžeme sami najít ty odpovědi, jako hele, možná, jo, fajn, super, že máme tady technologie, spoustu informací, ale jako rozdíl mezi jedem a lékem je v dávce. Stejně jako s tím otužováním, stejně jako s tím staunováním, tak i s těmi informacemi. Neříkám, že informace jsou špatně a že technologie jsou špatně, že jo. To ne, ale jako jak tančíme společně. Je to taky o tom jako počkat si na to tělo. A to se mi moc líbilo, co si řekl, no, že vlastně Jak množství třeba těch informací, že nejsme schopni prostě zkonzumovat tolik. A hlavně i to tempo. Když je třeba podcast, tak tam to plynule podle mě nějak jako plynule, přirozeně a posluchač to dokáže vstřebat. Že má tam to tempo, který potřebují ti 2 lidi. Pokud se to nezrychlí na 1,5 nebo 2. To taky dost lidí dělá. Má tam tu emoci k tomu, v tom hlase, takže má tam i něco, podle čeho může řadit ty informace. Ale pokud jde jenom vlastně čistě ty informace, tak... Teď jsem viděl nedávno, že ono to už asi funguje delší dobu, ale že si dáš třeba ten podcast do nějaké umělé inteligence a ono ti to hodí okamžitě prostě výcuc. A ono je tak na jednu stranu skvělý, že ty nemusíš poslouchat celý podcast, ale ty tam nemáš jako to přirozený tempo. A teď jako, jak to dokážeš strávit, jak dokážeš rozlišit, co je důležité, co není důležité. A třeba jenom pro toho člověka, který to říká. A když ho vnímáš, tak pak dokážeš poznat, jo, věřím mu, nevěřím. Když mu věřím, tak to, čemu věří on, tak třeba má pro mě větší váhu. To, čemu nevěří, tak to zase poznám. A je tam vlastně tolik dimenzí navíc. No, určitě. Ono, když jak se teď bavíme, tak je tady nějaká pauza. A v té pauze je ale strašně moc. A já si myslím, že my neumíme moc pracovat s tichem. Víš, hledáme furt právě ty informace. Jo, když jdeme někam na přednášku nebo čteme nějakou knihu, no tam není nic novýho. No, není nic novýho možná z informačního hlediska, ale je tam spousta nových věcí mezi řádky vlastně. V té atmosféře celé knihy, celého článku nebo celého podcastu. Že vlastně tam je tam spousta informací i v tom tichu, v tom, co se děje, v tom tempu, o kterém ty jako hovoříš. Takže jako vnímám, že je to pro nás další dovednost, kterou se potřebujeme učit, a to je zpomalovat a vnímat to, co je mezi slovy, co je v tichu, co je v tónu hlasu. Protože díky AI už nebudeme dělat to, co jsme dělali doteď, to se promění. A vznikne velká poptávka po emoční inteligenci. Ne po inteligenci, která jako potřebuje zpracovat informace. To už vidíme, že dokáže dělat někdo mnohem lépe než my. Takže ta emoční inteligence a schopnost komunikovat. A to je právě něco, co si myslím, že ta generace Z jako má jako velkou výzvu. Vlastně naučit se znovu komunikovat. Což je jako crazy, když to vezme, že během 100 let jsme ztratili tuhle kvalitu být v komunitě, stolovat spolu a normálně se bavit. Během 100 let. To je šílený. To je úplně mžik okamžiku. A vytrácí se to. Takže jako naše generace ještě jako vůbec může se k tomuhle vracet a připomínat, hej, víš, kdo je tvůj soused? Teď, hele, já nevím, jak to máš ty, jo, ale když jsem byla malá, tak jsem zdravila všichni okolo, dobrý den. Dneska, tyjo, mě nikdo nepozdraví. Říkám, no nejsem zase tak stará, ale už by mě mohli zdravit. A nepozdraví mě a třeba se na mě nikdo ani nepodívá. Já jdu, koukám se na lidi, jestli se třeba podívá. Já je třeba pozdravím. Nikdo se na tebe ani nepodívá. Já si říkám, ale když to bylo normální, co se s náma stalo? S lidma, že už na sebe nekoukáme, že se nezdravíme, že se spolu nebavíme, že se izolujeme. A teď, když jdeme někam se teda společně konečně jako jdeme se setkat, tak co se stalo, že všichni koukáme do telefonu a že si koukáme na Reelska, který si tady prostě... Já neříkám, že to je špatně, jenom si jako ptám sama sebe, co se s náma stalo a kam tohle vede.
covid nám krásně ukázal, že jsme sociální bytosti a že potřebujeme být jeden s druhým, že potřebujeme se neustále vídat, že jo, home office je super, ale nakonec jako zjišťujeme, že možná to není zase tak super, jak jsme si mysleli. Že prostě potřebujeme ten sociální kontakt. A v modrých zónách, kde se lidé dožívají nejvyšších věků, ale i mimo ně, tak prostě vidíme, že největší indikátor zdraví a toho pro jako vůbec jako zdravého dožití, tak jsou komunity, jsou vztahy. Není to strava nebo suplementy a technologie. Ani to, jak dlouho trávíš čas v přírodě. Ani to, jaký máš smysl v životě. To je všechno až na dalších místech. Ale ty vztahy, to je jako klíčový. Když se podíváš na biologii, tak vidíš, že to všechno se sebou souvisí. Že jsme všichni navzájem propojení a že to je přirozené. Baktošky v nás si povídají prostě. Jako my nejsme izolovaní. My nejsme nějaký mimozemšťani, co sem přiletěli z jiné planety. My jsme součástí té planety. Nejsme ani jako, já to prostě vnímám, jak kdybychom byli, v angličtině bych to řekla, extension of the earth. Řekla, že jsme jako chodící řeky. Jako walking rivers. Protože prostě veškerá voda v našich buňkách kdysi byla v mracích nebo v oceánech. Jako tady furt jedná ta sama voda. Ono jako, je to pořád stejný. To všechno, že celé tělo bylo v zemi. Tak. Až tam vrátí zase. No a zase se tam vrátí. Takže my vlastně jsme jenom jako taková extension. A teďko jako tohle mně přijde jako extrémně vtipný, že v roce 2025 my se bavíme o tom, že jsme všichni jedno. A já úplně, no, teď jo. Jako, a proč se o tom musíme vůbec bavit? Proč to prostě musíme dokazovat? Víš, jakože vlastně je to jako téma posledních, já nevím, 50 let. A vlastně jasně duchovní mistři nám o tom říkají, to je super. Ty se na to přišli nějakou cestou, teď nám to začali říkat biologové, teď už se to jako začíná propojovat a mně to přijde úplně jako bizárně. Říkám, ano, tak to je. Tak a jako jsme v první třídě prostě, možná ani to ne. Můžeme jít dál, jakože ano, jsme všichni propojení, můžeme jít dál, můžeme na základě toho konat, stavět města a státy, infrastruktury, tak, aby byly designovaný pro lidi, pro zvířata, pro rostliny a ne pro auta. Můžeme tohle začít prosím dělat. Můžeme si jako uvědomit, že prostě já, když budu mít společnost a budu podnikat a vykořisťovat zaměstnance a vykořisťovat tady tuhletu společnost a vykořisťovat přírodu, že mě to stejně dožene, protože je to ten had, co si žere svůj vlastní ocas. Můžeme si tohle uvědomit. To by úplně stačilo. No ale myslím si, že covid nám tomu trochu pomohl. Ale jako nejsem si jistá, jestli to nebylo jen takové polechtání. Těžko říct, no. No to jako uvidíme. No to není úplně jednoduché si to uvědomit. Je to tak úplně jako do očí bijící, ale stejně to není tak jako snadný. Jasně. Když člověk žije v některých strukturách, každý máme jiný příběh, tak snadný to rozhodně není. No. Já jsem třeba na tom, jako, co je tělo, přemýšlel od posledního podcastu, když jsme tak trošku načali. A fakt mi došlo, že to je prostě nějaký organismus, který vznikl ze země, který obývá nějak třeba moje duše. Je to takový pro mě dar. Teď já se o něj můžu nějak starat a skrze to tělo mi vlastně umožňuje prožívat tady svět. Ale pořád je to vlastně kus země a je fajn vnímat, co jím, co nejím, jak se o to tělo starám. A i to, když to třeba dávám do pusy, tak si občas uvědomím, tyjo, tak teď toto budu já. No, a většinou u toho trochu zpomalím a vychutnám si to jídlo o něco víc. Klíčový. Já si myslím, že jako bylo by nám všem líp, kdyby jsme jedli méně a vědoměji, pomaleji. Kdyby jsme si opravdu vybírali, koho podporujeme a radši jedli méně a kvalitněji. A když už teda nemáme tu příležitost jíst kvalitněji, tak ať jíst aspoň pomaleji a jídlo sdílet. Nemusíme mít všichni regenerativní stravu a žít jako perfektně. Ale už jenom taková jako malá věc každý den jako to stačí. Protože to jako vidíme, že to, co teď aktuálně nejvíce zatěžuje nás všechny a planetu, je právě to, jak se stravujeme. A nebavím se jenom o mase, bavím se opravdu o celkovém způsobu stravování.
jako konzumujeme. Největší téma, jako jak vůbec nasytíme planetu za 20 let. To je velká otázka. Takže a vidíme statisticky. Já mám ráda se dívat jako do té buňky a vůbec jako do nějakého mikrosvěta a pak jdu vždycky jako ven a dívám se do toho makrosvěta a koukám se, jak ty systémy fungují, co se vlastně na té planetě děje a fascinuje mě to vlastně. Pořád jako nacházím spoustu témat, které mě zajímají. A to jídlo, jo, jedna věc je, co jíme, jak to je, samozřejmě, jestli to biodynamické nebo není, protože jako to, že jsme se začali uvědomovat, že jíst netoxické jídlo je docela fajn. To je super, jo. Blbě, když jíme toxické jídlo, tak já bych začala tím jako nejíst toxické jídlo. A začít právě jíst opravdu biopotraviny, které nejsou toxické. No ale pak můžeme jít ještě dál a vlastně nezajímat se jenom o bio, protože bio znamená, že to není toxické, že to není postříkané, ale pak můžeme jít dál do té biodynamiky, do regenerace, do regenerativního jídla. No k tomu potřebujeme ale regenerativní farmaření, což tady v Čechách se děje. Je čím dál tím více farmářů, kteří jdou tou cestou regenerativního farmaření. Je to nějaké riziko, ale je to ziskovější, je to levnější ve finále. Jo. Na tohle je zajímavý. Nám tady vzniknul podcast, který se jmenuje Půdcast, tak tam si člověk může jako vlastně vzdělat o regenerativním zemědělství. Já nejsem farmář, takže jako vím jenom nějaké jako principy a základy a zajímá mě toto téma, ale v Čechách a na Slovensku je to čím dál tím větší téma regenerativního zemědělství a to je to, kudy potřebujeme jít. Celosvětově potřebujeme jít půdou regenerace, což znamená, že nebudeš tu půdu vytěžovat 25 let neustále furt dokola. To jako nelze a stejně tak tady ty principy nemůžeme aplikovat ani do našeho osobního života nebo do podnikání. Nemůžeme furt růst. Jako můžeme, ale není to udržitelný, není to prostě regenerativní, není to to, co je zdravé, ani pro nás nebo pro tu společnost. Takže já jsem jako zvědavá, jak se promění svět a vůbec naše celkový kolektivní přemýšlení v následujících 10 letech, protože jako následujících 10 let jako budou relativně kritický, co se týče jako vůbec našeho směřování jako lidstva, jak to půjde dál. Protože máme prostě data z vědy, vidíme, co se kolektivně děje a já se nebavím o nějakém oteplování. O to, že nám tady lidé, co mají na starosti životní prostředí, tady v České republice nebudu jmenovat, tak nám řeknou, že prostě globální oteplování není problém a že jako příroda má svoje cykly. No, ono má, no. A to, že ale je jako člověk zrychluje 1000krát víc, než by bylo normálně ta přirozená rychlost, tak je taky fakt, který je vědecky podložený. Tohle jako nejsou žádný výmysly, jsou na to dokumentární filmy, jsou na to vědecký paper, jsou na to konference, mnoho aktivistů po celém světě, ale stejně i tak vidíme, že prostě v určitých státech, třeba u nás v České republice, se to nebere vážně. A nejsou teda určité regulace a tak dále. Já si říkám, fajn, tak byli, tak to je jako jedna část. Nebudeme pořád ukazovat na ně, že by měli něco udělat. Pojďme to dělat my. Pojďme my se regenerativně stravovat. Pojďme si zjišťovat, od koho si kupujeme ty vajíčka, od koho si kupujeme zeleninu a koho vlastně podporujeme. Pojďme tomu dát větší péči. No, ale bychom k tomu mohli dát větší péči. Potřebujeme mít na to čas. No a pak na to nemáme čas, tak jdeme prostě tamhle si něco sníst a to je taky v pohodě, ale jako jdeme o to, když budeme schopní jenom těch třeba 1%, když změníme všichni v našich životech od dneška, jak se stravujeme, jak nad tím přemýšlíme, tak to je bomba, to je jako neuvěřitelný úspěch. No, takže regenerace a znovu prostě se vrátit k těm kořenům. No. Vlastně ani nevím, na co jsem odpovídala teďko, ale to tak nějak mě to tady jako přišlo, takže se omlouvám, jestli jsem neodpověděla na nějakou otázku. Teď už se přesně nepamatuju. No, takže v pohodě, jak to teče, takže dobrý. Já myslím, že fakt jenom, kdybychom trochu zpomalili, jenom u toho jídla, tak už dokážeme třeba poznat, co nám dělá dobře, nedělá dobře. A myslím, že spoustu věcí bychom tak vynechali.
Já když procházím uličkama supermarketu, tak já se dostávám teďka do fáze, když projdu třeba kolem sladkostí, tak mě je z toho fyzicky špatně. Jako doslova. A možná proto, že, jako, že jsem to dřív snědl hodně, tak ta zkušenost tam je, to tělo se to pamatuje. A teď teprve vnímám, tyjo, to fakt byl hnus. Co to tam je? Jak si člověk ubližoval, vlastně to pak zjišťujeme jako zpětně, no. A zároveň je to taky v pohodě, když se to děje. Jakože buďme k sobě laskaví, nebuďme k sobě tak přísný. Tak jenom tak jako chci říct, že jestli tady někdo závislý na sladkém, že to jako v pohodě, jenom prostě drtivá většina lidí dneska ve společnosti je závislá na sladkém. Není to úplně snadné se toho jako zbavit. Stejně tak jako kofein. To mě trvalo nejdýl. Ale tak jako dobrý. Ale obecně přesně, no, jako zpomalit a vlastně já taky, když jako vnímám, že studuju nějaké informace a je to odborný, tak mám taky tendenci si to dát na 1,5 a zrychlit si to. A pak jenom, no tak tohle teda, už nebudu to, prostě nebudu to dělat. A pak si říkám, protože vlastně testuju, jak mě to ovlivňuje. A ovlivňuje. Jako všechno nás ovlivňuje. Když tebe dám tady, nevím, do Indie, na Srí Lanku, nebo dám tě na Bali, do nějakého prostředí, kde bude příroda, záporné jonty, paráda, a zároveň tam bude bezpečný prostředí a budeš tam třeba s lidma, který nebudou, za počítačem nebudou používat technologie a budeš tak jako v souladu a vyzvednu tě za měsíc, tak budeš nějaký Kuba. Bude z tebe něco zářit. Nějak se budeš cítit, něco budeš vyzařovat. A nebo tě dám do prostředí, kde dám tě do San Franciska a budeš tam prostě budeš furt jako za kompem. Tak jako v pohodě, jo? Může to být zajímavá zkušenost. Neříkám, že je to špatně, ale za měsíc, když tě vyzvednu, tak z tebe bude úplně jiný Kuba. Ale budeš vlastně, víš co, budeš pořád stejný Kuba. Ale to prostředí tě extrémně změní. Ať už budeš chtít nebo ne. A my se neuvědomujeme. To si hodně uvědomuji. Třeba když se tak vrátím, když jsem na treku a vrátím se, tak fakt cítím se úplně jinak. Jenom to, že jsem v přírodě, lidi úplně jiní. Všichni jako podobně naladění, jako taková dobrodružná povaha. Většinou otevření lidí na tom treku je. Nic neřešíš. Žádné starosti. No, řešíš jídlo, pití, spánek a tak, ale to je všechno. No. Ty si to vyřešíš a máš klid. A nemusíš myslet na to, co bude třeba další den. A hlavně drtivou většinu problémů si děláme sami. To si právě vždycky uvědomím na tom treku. S tím ten nadhled, říká, to jsem fakt řešil, to je blbost. A pak se vrátím a zase to řeším. No. Jo, no, to znám. Ale třeba i to, když si doma uklidím nebo tak, taky vnímám, že to má hodně velký vliv na to, jak se cítím. A taky to odráží to, jak se cítím, že to taky jako propojený. Rozhodně, to vnímám úplně stejně, no. Jako, já mám ráda čistotu a minimalismus. A mám teda hodně knih, to jo. A měla jsem hodně kytek, teď už nemám moc kytek, protože bydlím v Mariánských Lázních a tam je jako nádherná příroda, takže vlastně jsem furt venku a už nepotřebuju tu přírodu mít doma. Takže vlastně mám doma nějaký mechária a jako skoro nic víc. Vlastně už tam nemám skoro žádný rostliny, protože vlastně furt jako jsem venku a vlastně vnímám, že i ta příroda má být venku. Jako. Takže trošku se mi to otočilo, je to jako zajímavý, jo. Pozoruju to. Ale taky vnímám, no, když nestíhám, hořím rychle a prostě víš co, jako přesně takový ten klasický, co lidi třeba jedou jako každý den po dobu několika let, tak já jsem v tom třeba den, 2, někdy týden. No a to je teda strašný. Jakože vlastně najednou úplně vidím, jak jsem se odpojila od sebe, jak mi je vlastně v té každodennosti. A vždycky si říkám, co by se stalo, kdybych zítra umřela? No to by bylo hrozný, mám tady hrozný bordel. Ale jako celkově, víš, tak přesně já to vnímám. Jako, i tady v tomhletom tvém prostoru, tak je to taky krásný, je to taky čistý, je to příjemný. Taky nás to nějak ovlivňuje. Kdyby jsme teď byli úplně v jiném prostředí, cítíme se tam úplně jinak. To prostředí nás ovlivňuje. Lidi okolo nás ovlivňují. Hlavně, když jsou to naši nejbližší lidé,
vztahy, rodina, kolegové v práci. To všechno nás ovlivňuje. A můžeme být jakýkoliv uvnitř. Prostě nás tohle ovlivní a změní. Takže vybírat si fakt moudře, s kým člověk tráví čas a vůbec kde bydlí. Hele, já jsem se vybrala Mariánský Lázně, protože jsou to klimatický lázně, je tam nejčistší vzduch vůbec široko daleko. Klimatický lázně to nedostane název jen tak. Tam opravdu musíš mít čistý vzduch, mít nějaké jako splňovat podmínky. Jsou to lázně, takže jsou tam jako lázeňské lesy, je tam spousta jako úžasných pramenů. To je ohromná hojnost. Já mám takovou hojnost, jako nemá 70% lidí na téhle planetě. To je masakr. Víš co? A jak mě to ovlivnilo? No extrémně. Jako když jsem žila v Praze, nebo žiju teď v Mariánských Lázních, já třeba jdu do Prahy a všichni budeš spát u mě a tohle, no nebudu, já jdu domů. Prostě mám to sice 2 hodiny, ale jdu domů. A jsem vždycky strašně ráda, že můžu spát doma, protože prostě se ráno zbudím a tam mám les. To je jako úplně, já to prostě miluju. A vidím, jakou hojnost máme tady v Čechách. Neříkám, že to jsou jenom lázně. Jo, Mariánský Lázně jsou samozřejmě úžasný. Kdybych psala poezii, tak napíšu klidně i nějakou jako básničku o Mariánských Lázních, ale opět to není moje parketa. Ale to prostředí nás ovlivňuje mnohem víc, než si myslíme. No. Tak my jsme se o tom trošku bavili, že jo, před podcastem, že jako změnit povolání, tak ty sám, že jo, jako muselo, jak tě to změnilo, to, že teďko děláš rukama? Jsi teďko, a vůbec, když děláš rukama, tak máš kolegy, nebo jako máš, takže jako jsi trošku v jiném prostředí, obklopený jinýma lidma, jsi venku. Většinou jo, no. Jaký to je oproti tomu, co jsi dělal předtím? Na začátku to bylo úplně jako osvobození, protože jsem pečoval o ségru na vozíku, takže pečovatelská práce, velkou část doma, mezi ženama. Takže já jsem si jako přál něco, co bude venku a s muži. To se splnilo, dalo mi to hodně, ale pak teda už to bylo na mě hodně náročně, jako fyzicky. Ale jak mě to změnilo, hodně jsem si uvědomil, že to tělo zvládne hodně, mnohem víc, než jsem čekal, ale pak, že ten limit tam je. A že nejsem schopný třeba regenerovat tak rychle. Chvilku jsem si myslel, že třeba budu víc jíst, chvilku to pomohlo, dobrý, ale pak zase jsem někde narazil a ještě jsem si uvědomil, že taky potřebuju pracovat nějak v cyklech. A to je pro mě taky základ. No, a to se bohužel jako úplně nedá, když pracuješ s ostatníma lidma, že potřebuješ, aby to nějak plynulo, že? Třeba na té stavbě. Můžeš si říct, dobře, já teďka zvolním na hodinu, budu si pomalečku tady hrát s něčím. A tak zase je to o nějaké vzájemné komunikaci. Je, no. Jako ale někdy potřebuješ prostě zabrat. No jasně, ne, někdy to tak je, ale to je ta mise. Jako když si prostě člověk řekne, že je na misi a že to je prostě mise na týden nebo na měsíc, no potom lidi, co mají děti, tak mají misi třeba na 20 let, jo, ale pořád ta mise na 20 let se dá rozdělit na několik minimisí. To je prostě základ. Hele, já když jsem zachraňovala firmu před rokem, když jsem si myslela, že moje firma spadne, tak jsem taky jako si vzala monterky a jela jsem 18 hodin denně a víš co, vůbec jako neřešíš nějaký 4hodinový rituály, ráno jsi rád, že žiješ, vůbec jako extrémní jako krizový management. No ale dobrý, je to mise. Bylo to na pár měsíců. Jo, neříkám pár měsíců, 18 hodin denně, jo, ale jako pár měsíců jako velká zátěž. No a pak přišla regenerace. A vlastně řekla bych, že regeneruju doteď. Ale tak je to potřeba, no, je to potřeba. Já si myslím, že to je o komunikaci, jako my, když převezmeme tu zodpovědnost sami za sebe, za svůj život, za to, jak se rozhodujeme, jak vytváříme vztahy, jak vytváříme systémy, tak najednou přestaneme ukazovat, že to můžou za to ty druzí, ale ty druzí jsou taky lidi. A před nimi byli taky lidi. A po nás taky přijdou lidi. Jakože, takže asi jsme v tom všichni společně. No a když převezmeme tu zodpovědnost, tak pak se najednou začnou dít věci. Postupně, ale příklad, když jsi na stavbě, že jo, tak vždycky si můžeš říct, že chceš pauzu. Vždycky si můžeš říct, hele, chlapi, prostě
pojďme teď jako si dát jeden cyklus. A třeba nejseš jedinej. Třeba se k tobě přidá víc chlapů, řekne, jo, super, že jsi to řekl, a to taky tak cítím. A nebo hele, ne, teďko ne, Kubo, teď se to fakt nehodí, jdem zabrat. No, OK, no, tak jako zabereš a pak si dáte třeba tu regeneraci. Ale je to pořád o nějaký komunikaci. O tom se vyjádřit a jenom to říct ty své potřeby. My extrémně potlačujeme svoje potřeby společensky. No. Taky není úplně ono. No, vlastně první období, kdy jsem to jako necítil, ty cykly, bo cítil jsem, jako, že trošku potřebuji zvolnit, ale nastřádal jsem si jako spoustu energie třeba z předchozích let, fyzicky. Mm-hmm. A zvládal jsem všechno, zvládal jsem i cvičit potom, celkem dost. A úplně v klidu. A pak se to prostě zlomilo. A už to jelo. No, no to je potom hned, no. Ale já mám jako okolo sebe hodně případů lidí, co řeší plodnost. Nemůžou otěhotnět, když už otěhotní, pak mají potraty, nebo když nepotratí, mají děti, rodí se jim jako nemocní děti a tak dále, jo, a nebo prostě jak muži, tak ženy, tak extrémně unavený, prostě málo energie, nemůžou spát, budí se, nebo můžou spát, ale mají problémy s trávením a teďko mají. Nastavujeme, že různé věci, teďko, jo, dobrý, tak jako najednou zjistí, že mají nejlepší suplementy, nejlepší technologie, nejlepší jídlo, nejlepší tréninkový plány, já nevím co všechno. A stejně, jo, spousta věcí se změní k pozitivnímu, ale ten kořen tam pořád někde jako je. A já jsem za ty roky, co se vůbec jako věnuju těmhletěm tématům, tak jsem objevila, že no jasně, no, tak jako v okamžiku, kdy člověk nezmění ten mindset, a vůbec jako nepodívá se, neudělá takhle, že pořád ty za to můžeš, ty tohle, tamto, jo. A ten doplněk mě zachrání a tohle. Tak v okamžiku, kdy začneš dělat toto, podíváš se jako opravdu na sebe, do sebe, tak zpomalíš. Už tohle jako přinese spoustu jako zajímavostí. Ale hlavně, když lidi zpomalí, tak si uvědomí třeba, co je pro ně toxické. Jestli jsou v toxickém pracovním prostředí, jestli jsou toxický v rámci svých návyků, jestli jsou toxický ve vztazích. A najednou, když jsou potom schopní, mají na to tu kapacitu, tu toxicitu dát pryč ze svého života. Ne vždycky na to ta kapacita je, ale když ta kapacita je, když není, tak pak je potřeba dát strategii na to, jak teda tu kapacitu získat. Ale to je jenom předkrok a prostě odejít tady z těch toxických jako nastavení. A pak vlastně může jakoby vůbec nastat nějaká regenerace. Ale v okamžiku, kdy jsme v toxickém prostředí, který nás extrémně ovlivňuje, tak ty můžeš mít nejlepší všechno, ale prostě bude tě to furt ovlivňovat. To je jako boj s větrnými mlýny. A zase jsme u těch vztahů, jako obecných jako vztahů, že? Pracovních vztahů, prostě s lidmi, se zvířaty, s přírodou, jaký máme vztah sami k sobě. No, vlastně se furt bavíme jenom o tom samém, vlastně je to pořád stejný. Jenom jiný kabát, jiný slova, jiný věty. A co tebe jako teďko tak jako naplňuje? Teďka hodně práce s hlasem. Zpěv. Každý den si s tím hraju. No. To je úžasný. Taky mě to baví, taky jsem začala otevírat si hlas. Myslím si, že to je moc důležitý, hlavně pro naši kulturu. Jsme tak jako zapomněli se radovat a zapomněli jsme zpívat a tančit. A... Otevírá ti to nějaká témata? Jo, po každý úplně něco nového. Hodně nějaké propojení jako s dětstvím, s vnitřním dítětem. Si dovoluju zvuky, které jsem si dřív zakázal a teď si s tím hraju. A opět takový dětský smích, zvířecí zvuky. Cokoliv ze mě vyjde, tak si s tím hraju a jdu třeba víc do těch výšek. Protože jsem si dlouho navykl mluvit v nějakém rozmezí a spíš jsem to tlačil do té hloubky. Ale zjistil jsem, že i tady jako je obrovský prostor. A že to může znít úplně nádherně ten hlas. No jasně, jasně. A že ty emoce to vyplaví. No jasně, emoce. A hlavně, když jako slyšíš někoho, kdo našel autentický hlas, ten svůj autentický hlas, tak to je úplná nádhera. Já jsem to jednou zažila u sebe, asi tak možná na 10 vteřin. Jako když jsme člověk lekne, co to je. No já jsem se extrémně lekla. Co to bylo?
No, ale jako nejsem tam ještě, nejsem ještě v tom svém autentickém jako hlasu, když zpívám, jako ve 100%, to rozhodně ne, ale už jako nacházím, jako dotýkám se ho, což je pro mě jako velký pokrok. Že nevím, jak jsi to měl ty, ale já jsem teda se jako extrémně styděla a bála zpívat. Já hodně dlouho jsem nespíval vůbec. Pak jsem si začal hrát s hlasem, to bylo spíš takový jako mechanicky, prostě praxe, každý den disciplína, jel jsem. Někam to vedlo, ale pak jsem si tam začal přidávat písničky. A jenom trošku. A to se změnilo vlastně v době, když umřela tačka, jsem mu chtěl ještě zaspívat aspoň, dokud mám šanci, tak jsem mu zpíval The Last Goodbye od... No bylo to v Hobbitovi v posledním dílu. A jsem si říkal, tyjo, možná umím trochu zpívat, že tam nějaký potenciál je. A pak se to začalo měnit, že místo technik na hlas jsem tam přidával víc a víc zpěvu, až jsem nakonec třeba hodinu denně zpíval každý den. A to mi dalo hodně, no. Že ty emoce, které jsem neuměl vyjádřit běžně, jsem dokázal dát do toho zpěvu. A to se postupně prostě prohlubovalo, šlo to jako ještě víc ze mě, takový drive tam byl. A to, když se pak do toho dostaneš, to je nádhera. To tam ztratíš úplně. No, hele, mě už vůbec překvapuje, že máš podcast, jo. Já tě znám prostě, že jo, takovýho jako hodně, tak já tě vnímám jako zenovýho mistra, který je jako hodně v tichu, tak jako pozoruje, ale moc nemluví. Tak já si tě pamatuju. Jo, vím, že jsme spolu vedli nějaké diskuze, ale prostě nebo nebyl jsi dle to, jak já jsem tě vnímala, jako člověk, který by chtěl být strašně vidět a to. To si ani nemyslím, že jsi teď, jo, ale jako vnímám, že je to jako super, že jsi si založil podcast a že tam je ta self-expression, že jako můžeš vlastně nacházet sám sebe, že jo, skrz ty rozhovory a máš tady tu příležitost vlastně se bavit i na tu kameru, což mi taky přijde důležitý, že tady je ta kamera vlastně a je to jiný, že jo, než kdyby tady ta kamera nebyla. Sice máme jako kvalitní rozhovor, byl by tak i kvalitní, ale je to pořád jako, je tady spousta lidí s námi teďko vlastně. Takže... Já myslím, že tady taková ta zenová kvalita, nebo tak, to je ve mně hodně. Mám rád klid, ale myslím si, že nějaká část, nevím kolik, 20-30%, mohla být i nějaká maska. Vlastně mám strach se ukázat, projevit se. A to bylo schované, vlastně, to jsem se radši třeba tak zavřel do sebe. Aha, a já se můžu ukázat. A já jsem teda typ člověka, který potřebuje hodně tu přítomnost a vidět, že tě ten druhý vnímá. A tam to jsem taky zjistil, že některý lidi může zajímat to, co říkám, bez toho, aby vypadali, že jsou přítomní, nebo fakt byli přítomní. Třeba to kolikrát úplně nedokážou, ale zajímá je to. Nějakým jiným způsobem, než já jsem zvyklý, ale je to tam. A mě toto vždycky dokázalo hodně uzavřít. Když někdo prostě byl myšlenkama chvilku jinde, nedokázal se soustředit. Já to mám úplně stejně. Já to chápu, no. Tak oni jsou i jako různý jazyk lásky, pak máme, že jo, nějaká zranění, který si jako neseme a pro mě určitě to bylo taky tohle, no, ta pozornost, vlastně ta plná přítomnost, že pro mě taky i doteď jako je mnohem důležitější s někým být radši méně, ale kvalitně. Já nemám ráda jako kvantitu na úkor kvality, to prostě jako když třeba jsem jela za kamarádkou na Ibizu a ona byla furt na telefonu. Pak se mi to úplně omlátila o hlavu, říkám, hej, můžeme být tady, prosím, spolu. Jo. A pak jsem zjistila, že to dělá vlastně jako vždycky, protože byla hodně taková roztěkaná. Ale vlastně pak jsme měli krásný dialog a jí to hodně pomohlo. Takže jako myslím si, že navzájem se můžeme do té přítomnosti stahovat, protože samozřejmě jako utíkáme do té přítomnosti jinam, že jo. Já jsem měl hodně dlouhou tendenci, když někdo vytáhl mobil, tak vlastně uteče k sobě a já jsem utíkal zase k sobě. No, já jsem to měla úplně pro mě nejsi, já jdu pryč. Jo, to jsem měla úplně stejně. No. A myslím si, že do nějaký míry to furt dělám. Jako možná ne už jako v takové míře, ale taky je to nějaká moje strategie, no, obrana. Jo.
Taky vnímám, když prostě přijdu nějaké těžší emoce, nevím, co s tím, tak vytáhnu mobil a je vyřešeno. No, jasně, no. Jo, tak to je přesně pak ten útěk. Co nám dělají naspátek ty lidi, že jo? Takže se tady hrajeme prostě spolu, no. V pohodě, no. Ale učíme se mít rádi sami sebe, vlastně otevírat se, zároveň jako nebýt otevřený úplně každému, že jo. Umět se nastavit hranice a obecně jako říct, hele, tohle jako není v pohodě. Je to tanec. Neustálý, no. Třeba dneska jdu na Ecstatic Dance a tam Kam jdeš? do Olomouce. Jdu tam hrát orlický Ecstatic. Jo, no super. A tam, když jsem třeba v tanci s ženou, tak to je fakt úplně brutální přítomnost, že vnímáme každý sebe, nebo ne vždycky, ale často se mi to tak děje a vnímáme jako sebe navzájem a všechno. Každý detail. A mě to pak vyživí prostě na několik dní úplně. Jasně. Tam prostě musíš, nebo nemusíš, ale většinou držu nějakou takovou dynamiku, jako mužsko-ženskou. Já bych řekl, že až sexuální občas, ale takže na 100%, nebo jak já dokážu nejlíp vnímám tu ženu, kam až můžu zajít. A jakmile vnímám, tady ne, a jakýmkoliv drobným pohybem, tak si jdu zpátky. No tak ale super, že to vnímáš. Protože o tom to je, že jo. Ale musí to být fakt na 100%. No jasně. No potom jako otázka, co je sexuální, že jo. Jako když se bavíme o intimitě, jako intimita má mnoho rovin a je třeba tanec může být jako velice intimní, ale vyživující pro obě dvě strany, že jo. Možná slovo intimní je lepší, no. Myslím, že nezávislý pozorovatel, kdo nezná Ecstatic Dance, tak by to nazval sexuální, ale jo. Spíš tam se děje to jako velmi intimní. No. No tak to si to moc uží. Když jdeš dneska? Dneska, no. Jo. Já dneska jdu na chatu s holkama, tak tam si taky dáme nějaký Ecstatic. Ale jenom holčičí. To se taky těším. Tanec je super. Tanec, zpěv, to je jako přírodní národy tohle mají a jsou šťastný. A nemají toho moc. A my toho máme hodně a zapomněli jsme zpívat a tančit. A nepřijde mi, že jsme jako společnost jako úplně šťastní. Jako jednotlivci možná jo, jako komunity třeba taky, ale jako společnost. Ale víš, co mě baví? Baví mě jako propojovat bubliny. Jako, víš, jako, že máš tady na Ecstatic jdeš, jo, já mám tady kamarády, teďko jsem si dělala zbroják, tak tam jsem potkala nějaký lidi, teďko jsem tam potkala úplně boží kluky z Mariánek. Jeden z nich dělá pro pohřební službu, jo, takže vlastně úplně jako jiný mindset, úplně jiná komunita. Jsem si říkala, no super, tak to propojíme, tyhle dám na sound healing a na meditaci a tyhle vezmu střílet. Víš, a najednou jako vlastně propojovat ty bubliny. Mně to přijde fascinující, protože tady si kolikrát myslím, že najdu něco a vůbec to tam najdu to tady. A naopak, jo. Takže vlastně jako to mě zajímá, to mě teď jako baví vlastně tak jako proplítat ty různé nitky. Teď jsem si ještě uvědomil, co mi hodně dala ta práce na Robenkách, že to bylo velké přijetí fyzického nekomfortu. Že kolikrát, kdybych měl prostě piliny v nohách, tak já bych říkal, to štípe, pryč. A teď to tam může mít celý den a úplně v pohodě. To věřím, no, že. Ale to je vlastně něco, co mi neubližuje, jenom to bylo tak prostě nepříjemný. No ale pak to asi nějak vyvažuješ i v tom osobním životě, kdy se potřebuješ víc opečovat, ne? Nebo jak to máš s opečováním sebe sama? No, tento rok jsem poprvé šel na masáž. Poprvé? Hurá! Gratuluju! Byla to dobrá masáž. Skvělá masáž. Takže takhle, ty sauny jsem přidal. Super. Dost jsem se zaměřil na jídlo. Jsem si většinou vařil, sám. Jsem nechodil do restaurace. Takže si hlídal, co si tam dám, složení, odkud to beru. Takže věděl jsem, že o sebe musím pečovat mnohem víc. A dlouho mi vydržel teda ten zpěv. Pak až se to teda zlomilo, už jsem neměl ani na to moc energii. Ale bylo tam víc věcí. A i to, že jsem dělal ten podcast,
Zabralo to dost času a spousta dalších věcí, co jsem dělal navíc. Ale třeba ten zpěv, to je taková forma sebepéče pro mě, no. Prostě dostat pryč jako tenzi, vyjádřit jako cokoliv. A i když si zkusíš nějakou písničku, co neznáš, tak poznáš nové emoce. Ježiš, co jsem to poslouchal? To byl soundtrack The Dark Knight, živej. A tam byla nějaká paní, co zpívala, nevím, jestli to byl nějaký mongolský zpěv, ale jako hodně vysoko, takový, já nevím, jak to napodobil. A takový jako výrazný, ostrý, vysoký zvuk. A já jsem si v tom úplně liboval. To zajímavé, jak nás některé jako zvuky, jak nám některé zvuky vadí a jak naopak některé zvuky úplně nás jako vyživují, viď? A to bylo takové možná řev. To byl žref? Zajímavý. Já to zkusím napodobit. Bylo. A i ten pocit, že to musí slyšet celý barák. Jako říkat, ne, to je jedno, pustím to ven, je to tam. Tak něco v tobě to potřebovalo dát ven, no. Jestli jsi něco takhle dlouho potlačoval, tak... Protože většinou to tak je, že jo. Že jako to, co potlačujeme, tak najednou po nějaký době chce ven. Je ještě něco, co jsi potlačoval? Toho bude kupa. Jo, jako celkově sebevyjádření, hranice, vlastní potřeby. To jsem ti vlastně psal, že jsem jako hořel hodně a hořel jsem pro ostatní. Takže jako spíš zaměřit se na to, co první potřebuju já, a abych pak mohl teprve dávat. A to jsem se učil taky letos hodně. To bylo taky moje téma, no. Řekla bych za posledních 10 let. Ale podle některých ukončuji letos cyklus nějaký, velký, takže dobrý. Ale jo, cítím, jako, že to bylo, ale myslím si, že to bylo kolektivní, že jako my všichni jsme tak jako za poslední 2 roky toho měli teda hodně co dělat, hodně jsme pouštěli a myslím si, že všichni máme, nebo jsme měli naloženo a pouštěli jsme každý po svým, no. Každý jsme měli jiné výzvy. A vnímám to i v těch vztazích, že vždycky ty vztahy mají jako... Tak je to vztah, takže jsou tam 2, který ho jako vytváří a jsou tam vždycky 2 vesmíry a každý si prožívá ten svůj příběh vlastně, který může být vlastně ve své podstatě stejně náročný, i přesto, že má úplně jiný kabát. Takže... No, zajímavé. A ještě jsem hodně potlačoval hravost. Hravost. Jsme si teďka šli zahrát disc golf na rozlučce s kamošem. To byla nejlepší věc, co jsem zažil za poslední dobu. Když nám to spadlo do vody, tak jsme museli na trakači tam dojít, lovit to tam. To je jako blbost, ale my jsme se tak nasmáli. To je super. Jo. Já bych si fakt přála, aby jsme si víc hráli a měli větší radost a víš co, když bychom měli více radosti v životě, více bychom si hráli, tak bychom třeba nedělali takové blbosti. I kolektivně. Nejenom jako jednotlivci. Ještě k tomu hlasu mě napadlo, že jsem tam měl hodně takového vnitřního kritika. Nebo pořád mám, ale ne tolik. A teď mě k tomu hodně napadá takové přirovnání k té zbrani. Že hlas je něco, co z tebe vyjde, a ty nevíš, co vyjde. Ty bys se měla nechat překvapit. Ano, je tam ten moment překvapení. No. A to je vlastně, když máš tu spoušť, tak ty neměla bys, jestli chceš dobře trefit, tak bys neměla vědět, kdy to vystřelí. Ty prostě jenom taháš a pak se to stane. Jo. Musím říct, že tady s tím přesně to, co říkáš, byl pro mě jako největší problém. A já jsem si to hodně spojovala s těmi zvuky a s tím hlasem. Protože jsem si říkala, vlastně když jsem začala střílet, tak jsem si říkala, já nemám strach z té zbraně, nebo že držím zbraň. Já mám strach z toho zvuku, protože jsem velice citlivá na zvuky. Takže vlastně jsem tam měla úplně takový ten, jako takovou tu tenzi vůči tomu jako výstřelu, že to je jako hlučný. Tak jsem to začala prozkoumávat a říkala jsem si, jak to mám teda s těmi zvuky, víš? A vlastně začala jsem prozkoumávat svět zvuků, což je moje téma od malička. Jo? Já mám je to pro mě jako velké téma, právě zvuky, hlas.
ale přišlo mi zajímavé, že mi tam přišlo nějaké jako hluboké uvědomění skrz moje zvuky a nějaká traumata až skrz tu zbraň. Že vlastně až ten strach z toho hulku, z toho výstřelu mě dovedl do nějakého mýho jako hlubokého traumatu. Takže to bylo jako hodně zajímavý. No dobrý, pak se to uvolnilo a už jsem se nechala překvapit, ale ale jako to bylo jako hezký porovnání. No. Jak jsi dostala z té střelby? Normálně jsem si řekla, že se chci naučit střílet. No, já jsem se koukala na nějaký data a vlastně jsem poprvé jsem držela zbraň v roce 2016 v San Francisku. Šla na střelnici, protože jsem začala střílet. A pak jsem měla jednoho učitele, který mě učil střílet, ale nikdy jsem se neudělala zbroják. No a teďko vzhledem k tomu, že příští rok se mění zákon, tak jsem si řekla, že se ho už konečně udělám. Takže se prostě jako, že se prostě dodělám zbroják. No. Takže to bylo, ale moje motivace byla taková, že mě baví střílet, jako mě baví ta dovednost. Víš, jako že já jsem si to nedělala proto, abych jako z nějakého strachu, nebo to ne, jako mě ta problematika mě jako zajímá. Zajímá mě lukostřelba, zajímá mě tahle střelba, zajímá mě taktická střelba, takže jako zajímá mě tahle ta problematika a myslím si, že taková dovednost, která doufám, že nikdy nebude jako potřeba nějak ji využít, ale jako zároveň si myslím, že to jako fajn to umět, jako umět manipulovat se zbraní a umět ji jako používat. No, ale jsem na začátku, jako učím se, takže. No, máme hodně společný. Já jsem zadržel zbraň o rok později, jak ty, 2017 poprvé. A tak mě tam fascinuje to, že ty musíš přesně vnímat, kam míříš pořád, jak je to natočený, všechno mít pod kontrolou, mít to absolutně zmáknutý ty pohyby. Cokoliv se stane, tak víš, jak máš zareagovat. A je to vlastně jako součást tebe na chviličku. Je to tak, no. Je to tak. Tak by to mělo i být, no. A ten můj učitel mě právě říká, hele, jako ty se otužuješ, tak prostě jenom to otužování přetransformuj tady do té střelby. A vlastně jenom ty principy, co už umíš, tak jako přetransformuj do nějaké nové dovednosti, kterou se chceš naučit. Ale s těma zvukama to bylo pro mě jako největší výzva. Fakt, jo. To bylo úplně... Jako fakt to bylo pro mě náročný, že jsem jako vnímala, že třeba některý lidi, co mají v ruce zbraň, takže se jako klepou z toho, že mají v ruce zbraň. Což jsem jako chápala, říkám, ok, já se neklepu, že mám v ruce zbraň, já jsem jako v pohodě, ale vlastně pak najednou přijde ten okamžik toho zvuku a prostě ten zvuk jako byl pro mě náročný. Přestože máš samozřejmě jako ochranu, tak jako já jsem extrémně citlivá na zvuky, takže já miluji právě zvukový lázně, protože jak jsem citlivá, tak jsem i citlivá jako v tom pozitivním slova smyslu, takže jako zvuk mě dokáže dostat úplně do extrémní jako euforie. Jako ten správný zvuk samozřejmě. A kdyby mě chtěl někdo zabít, tak mě může zabít zvukem, no, to jako jo, tím nepříjemným. To by se mu asi povedlo. Jsme jednou stříleli, byly to FX a to je něco, jak to povím, něco jak airsoftový náboj, ale takový do zbraně, tak je to hodně hlučný. A byli jsme vevnitř. Já jsem si sundal sluchátka, abych slyšel instruktory a zapomněl jsem si dát dolů. No. A zestřím, kurva, co to je? No. A to mě pak pištělo v uších. No a teď si vím, že přesně každý máme tu citlivost jinak, jo. Takže sice já mám jako ty sluchátka, ale pravděpodobně bych potřebovala ještě víc utlumit, abych byla jako třeba na stejný úrovni jako normální člověk, který není tak citlivý na zvuky. Já myslím, že jsem právě taky jako celkem hodně citlivý. Takže pro mě to bylo hrůza. Takže to taky pro tebe bylo náročné. No, to jsem udělala taky jednou, no, že jsem si sundala ty, ale to už bylo dávno, to bylo před několika lety a to už si jako pamatuju, že dělat nebudu, no. Ale myslím si, že to je jako dobrá dovednost. Vlastně, když se tady o tom takhle bavíme, tak máme jako fakt v České republice si myslím jako dobrý zákon a myslím si, že jako je prostě to dobrá dovednost, kterou
by měl umět každý, protože nikdy nevíš, co se stane a když prostě budeš mít v ruce zbraň, tak víš, jako, jak s ní manipulovat, jako, jak ideálně nikoho tím nezranit, když to nebude nutný. No a takových dovedností je mnoho. Myslím si, že zpěv je taky rozhodně jako dovednost, kterou bych si přála, aby jsme více jako rozvíjeli. No. Mám třeba kolegu, který zpívá v práci. Jo? A to je pro mě fakt inspirující. To je super. A tam proč ještě ty vnímám, nespíváš taky? že si to nedovolím. Fakt jo, to je zajímavé. Tak tady myslím, že párkrát jsem se přidal, ale pořád tam něco je, nevím co. Nedokážu to rozklíčovat úplně, ale to je fakt pro mě velká inspirace. Hele, když jsem začala dělat kendo, to bylo, teď už ho nedělám, ale to bylo před, já už ani nevím, 10 let dozadu, tak vlastně tam se u toho řve. Já si pamatuju, ten náš sensei tak říká, tak jako jdeme, to byl nějaký můj jeden z prvních tréninků a všichni tam řvali a já jsem měla úplně vytřeštěný oči a oni, no ty jdeš ty a já vůbec jsem ze sebe nedokázala nic jako vydat. A oni, no to tady odblokuješ a já, jako co mám odblokovat prostě a oni, no jako prostě je potřeba u toho řvát, protože prostě ten protivník uslyší tvůj hlas a uteče jenom, když tě uslyší, jak jako budeš řvát, že to k tomu patří, prostě to je jako bojový umění a jenom a nemůžu být takový tichý bojovník, mu říkám. A on úplně, no to asi ne. A jenom, tak jsem se tam naučila řvát, jako skrz vlastně kendo. Pak skrz Oshovo dynamické meditace, to je vlastně taky, že jo, byl. No to bylo po hodně dlouhé době, co jsem si fakt jako od srdce zařval. No. Já jsem taky řvala rok v kuse, protože jsem je vedla a prostě rok jsem řvala, to bylo bomba. No a pak už jsem vlastně nepotřebovala řvát, už jsem mohla jít jako do toho zpěvu a do toho vůbec hraní se. A tam mi taky trvalo ještě několik let, teda, no, musím říct, jakože dlouho a taky až někdy rok a půl dozadu, tak jsem začala, možná 2 roky dozadu jsem tak nějak jako víc začala pracovat s hlasem, že jsem začala jako vydávat nějaký zvuky před jinýma lidma a začala jsem trošku jako zpívat, no. A úplně mě fascinuje jako pozorovat mé jako přítelkyně, který jdou opravdu do toho zpěvu jako hluboce a jako kam se posunuli, co je to za bytosti, tak já tam jenom jsem a jenom brečím a mám úplně husí kůži, když zpívají, protože to je taková nádhera. A hlavně, když vidím tu jejich cestu, tak je to pro mě neuvěřitelná inspirace, protože vidím, kde byli a vidím, kde jsou teď. Vidím, že jsou 1000krát rychlejší než já. Já jsem takovej, já jsem bejk, víš, já jdu a pomalu opět. Don't rush me, víš co, jdu si svým tempem. Ale vím, že jako dojdu prostě do bodu, kdy jako budu vědět, že OK, tak tohle to je nějaká exprese mojí duše, která jako teďko se vyjadřuje skrz tenhle zvuk. Ale je to o tom, jak jsi říkal, no, dovolit si to. Dovolit si prostě se uvolnit a to je prostě cesta, no. Každý tu cestu máme jinou. Takže to mám fakt jako radost, že vlastně to mě překvapil, vlastně jsem trošku šokoval, že jsi řekl, že vlastně pracuješ s hlasem, to je bomba. To je taky jedna z věcí, kterou se chci živit. Nebo už začínám, už jsem měl pár lekcí. Jakože učíš lidi zpívat? Pracovat s hlasem. Pracovat s hlasem. Otevírat různé možnosti, vnímat, kde se ten hlas třeba zasekne a proč. To se nezdáš. Propojovat to. Takže tady prostě stavíš roubenky a u toho ještě provádíš lidi hlasem. Teď jsem začal a od příštího roku si fakt pořádně. Wow, to je super. Takže pokud chcete, můžete mi napsat. Ale já jsem teda většinou v tom takový jako opatrnější, že si to chci pořádně jako nastudovat, osahat, vyzkoušet na sobě a pak teprve předávat. Protože ta práce s hlasem má hodně terapeutický přesah. Můžeš otevřít jako spoustu věcí a na to chci být připravený, abych to dokázal včas rozpoznat a umět s tím pracovat. Alebo ani to neotvírat a říct se tomu člověku, prostě tady jsme se něčeho dotkli, nějak to ošetřit a třeba doporučit někoho, kdo s tím umí pracovat zase jinak. Protože je to extrémně propojený. Vlastně celá naše bytost se odráží v tom hlase. Jsme dělali třeba zajímavé cvičení. Jsme byli proti sobě jako psi a štěkali jsme. A tam třeba vůbec nedělal problém se do toho fakt opřít. Že jsem si říkal, hraju tady roli, jsem tady pro klienta. A
kamarád říkal, že tam už vnímal, že už třeba, kdybychom pokračovali dál, že se to dotkne něčeho jako hodně hlubokýho. A že by ani nechtěl pokračovat. Takže to asi vyšlo tak náhodou, myslím, že jo. Jsem to třeba úplně nevnímal a to mi taky dalo jako hodně. Taková velká lekce pokory. Jako vnímat toho druhého. Zase jak v tom tanci na 100%. To jo, tam stačí pak prostě jako malinká. Ale když se pak povede propojit, třeba jako, aby to šlo úplně ze spodu z celého těla, to jsou nádherné momenty. A to jsou ty momenty, jak jsi říkala ty, že se dotkla toho svého autentického hlasu. A to je důvod, proč jsem se k tomu dostal. Protože jsem to jednou uslyšel a chtěl jsem k tomu zpátky. No, to je jasný, já to mám podobně. No. A to, když se podaří, to je, že slyšíš sebe. No. To je nádhera. A hlavně, že to můžeš slyšet vlastně ty ostatní. Jako když vidíš, někdo kdo krásně zpívá, ale má to naučený, tak to zní úplně jinak, než když slyšíš někoho, kdo našel svůj autentický hlas a dovolí si ho projevit. To jsou dvě rozdílné věci. Obojí je krásný, jenom jinak. Takový krásný ticho jsme měli s Mončou na podcastu. Jo. Se musím podívat na ten celý podcast, jsem viděla kousek. Ticho je nádherný, no. Mít sdílet ticho. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. Moc si držím palce se všem, co děláš a těším se na tvoje hlasové workshopy.